Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 45, 37, 76, 33, 77, 4, 40, 12, 69, 7, 48, 44, 66, 65, 55, 22, 2, 52, 8 a číslo 54. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel 2, 6, 0, 7, 2 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.